Děkale, bacha, bacha, děkale, stávej, stávej, to je ono. Děkale, pomož, budy mu u vchodu, u východu. Budy u východu. To je ono, ano. Ne, ne, ty vole. Teď to byl krásný hod, Matěj. Byl krásný, ale dotknul se, jako... Duval jsem nad tím. De facto nejde takhle udělat, jo. Musíš, je to jenom o tobě. Je to jenom o tobě. Předlaž ho, předlaž ho! Tlač ho! Chceš na to sám! Ajvare, vytáhni ten brapor! Jo. Ale kluci, chytře na to, jo, chytře na to. Vody! Pojď, Vody! Do druhých dveří, Budy! Do druhých dveří, tlač to ven! Odpoutej se a běž na toho druhýho. Teď ne, čekej. Dáš to. Vedeš dobře. Jo. Dejchej a zkuste toho většího tlustýho, jo? Co? Zvládneš to. Pojďte, hned, jo? Hned! Pokračuje! Počítáme 5, 5, 4, 2, 1, šabrák! Levou! A teď, tlačte! Potrhni mu tu nohu, tu levou nohu mu potrhni! Sorry, běž.